Tohle sice nikdo kromě mě neocení, ale po čtyřech, nebo možná dokonce pěti letech zase v Homoláku. Hurá! Díky bohu jsem přišel na cestu, která se dá používat pravidelně. Bez závor. Stačí se jenom trošku protáhnout lesem. A za to mi to stojí. Snad přijdu na způsob, jak netrápit tolik ty gumy. Ale za to mě to opravdu stojí. To prostě skvělý. Ale kopeček. Jsem to dneska jednou vyskotačil. Teď s tím telefonem v ruce to bude trošku problém, ale dáme to, dáme, hele. Tak je pašák a nohodnej subaráč. Sorry za ty keci, já si nemůžu pomoct, já tam to prostě zbožním. Fakt jo, na to, že to je obyčejný břichoplas. My subaristi víme, že to tak není, ale lidi, co tomu nerozumějí, to říkají. A je to velice schopnej břichoplas. Jo. Musím si tady namontovat nějakou tu kameru. Tohle to s plnýma rukama je na hovno. Blbý je, že tady tyhle ty kopečky vzadu se kdysi dali normálně vyjet, ale teď to vypadá tak akorát pro čtyřkolky. Když možná ne. Možná to vyjedu nahoru, ale napřed musím radši na průzkum.